Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 21. Je nadepsána desetiná čísla. Otevřeme si úvodní žlutý rámeček, kde čteme násobení desetinných čísel čísly 10 100 000. Jak na to? Zjednodušená pomůcka. Při násobení desetistém tisícem posunujeme desetinou čárku doprava o tolik míst, kolik nul má činitel. Zajímavé, brzy vyzkoušíme. Pamatujte, připíšeme-li za poslední desetiné číslo libovolný počet nul, jedná se o zápis stejného čísla. Například. 3,6 desetin rovná se 3,60 setin, no a to se rovná 3,6 tisícin. Tak jdem na to násobení. 3,14 setin krát 10. Jak to tam bylo? Posunujeme desetinou čárku doprava, doprava. O tolik míst, kolik nul má činitel. Činitel desítka má 1 nulu, čili o jedno desetiné místo doprava posuneme desetinou čárku. Tady je a šupsní sem, takže rovná se 31,4 desetiny. A stále 3,14 krát 100. Stovka má 2 nuly, čili budem, posunovat desetinou čárku doprava, protože násobíme, o dvě desetiná místa. Tak jsme tady. Jedno druhé rovná se 314. 3,14 setin krát tisíc. A kdybych chtěl posunovat 1, 2, 3 o tři desetinná místa doprava, tak tady je málo desetinných míst zapsaných. Takže si to si napíšeme jako 3,140 tisícin a už je problém vyřešený. 3 nuly, posun o 3 desetiná místa doprava, 1, 2, 3, rovná se 300, 3140, pardon. Tak a jdeme se podívat na takový přehled. Takže tady máme desetinou čárku, když násobíme deseti, o jedno desetinné místo doprava. Násobíme s tem, o jedno, o dvě místa, desetiná doprava, násobíme tisícem, o jedno, o dvě, o tři, desetiná místa doprava. Já si myslím, že jsme to vysvětlili podrobně, tak se půjdeme podívat na cvičení jedna, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, 23,245 tisícin krát 10. Násobíme deseti, jedna nula o jedno desetiné místo doprava, takže takhle sem, čili 232,45 setin. Tady si vyzkoušíme násobení stem. 98,758 tisícin, Krát 100, 20 1, 2. Takže je to až tady. Já si tady udělám takovou tečku. 9875 celých desetin. A tady si vyzkouším ještě násobení tisícem. 4,235 tisícin, 1, 2, 3, krát tisíc, 1, 2, 3, tak. 4235. Tak já si myslím, že ukázky jsme předvedli také. Přerušte si video a zbytek cvičení se pokuste vypočítat samostatně. Za chvíli si porovnáme řešení.

8 celých krát 100, 49, krát 100, takže tady si musím přidat takhle 0 a je to 40. Tak, takhle jsem to rychle dopočítal, dívám se, ano, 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 tady já jsem ještě zapsal desetinou čárku a nulu na desetinném místě, ale můžeme to mít jenom takhle, takhle, bezvadný. Tak co, já si myslím, že násobení desetistem a tisícem desetinných čísel není zas tak těžké.